si především myslím, že se pražská organizace nemůže tvářit, jakože tato aféra neexistuje, že je všechno v pořádku, to šetření dokončeno nebylo, čili já se těžko mohu z pohledu sociální demokracie vyjadřovat k roli jednotlivých aktérů této kauzy. Určitě by bylo dobře, kdyby celou věc prošetřila i policie, tak aby z toho policejního hlediska bylo zřetelné, zda došlo nebo nedošlo k porušení zákona v souvislosti s touto kauzou, ale v první řadě je nyní na tahu pražská organizace sociální demokracie. Ta sestavovala konec konců kandidátku pro volby do zastupitelstva. To nesestavovalo vedení strany a já požaduji po pražské organizaci, aby jednala rychle. Myslím si, že není dobře pro sociální demokracii v Praze, pokud je ohrožována takovýmito skandály.